V posledních letech se velmi oblíbenou součástí rodinných domů staly zimní zahrady, no a právě o nich si budeme povídat s paní Zelenou. Paní Zelená, řekněte mi hned na úvod, co všechno nám zimní zahrady mohou poskytnout. Tak zimní zahrada, jejíž kouzlo objevili už v 17. století, sloužila dříve spíše k pěstování citrusů než k místu pro odpočinek, jako to známe dnes. Zimní zahrady podstatně zvyšují obytný prostor rodinných domů, a to v souvislosti a spojitosti s přírodou za každého počasí po celý rok. Zajišťují nám denní světlo, vhodně slouží jako reprezentativní prostory, pracovny, lze do nich umístit i výřivé vany, bazény, takže poslouží jako domácí wellness či dětské koutky. Dále můžeme v zimních zahradách pěstovat rostliny, ocení je jistě i domácí mazlíčkové, které mají úzký kontakt s rodinou a vidí ven. A dále nesmíme zapomenout na komerční využití, kde se můžeme se zimními zahradami setkat, co by cukrárna, bistro či kavárna. Těch zimních zahrad je na trhu velké množství, můžeme si je rozdělit do nějakých základních kategorií? Tak základní typy zimních zahrad můžeme rozdělit na sezónní zimní zahrady a potom zimní zahrady určené k celoročnímu užívání. Máme v nabídce zimní zahrady zakázkové, to znamená, že se zaměřují přímo u klienta na míru, a nebo potom stavebnicové, a tam zejména domácí kutilové ocení to, že si montáž zajistí sami. Momentálně máme v nabídce levné, moderně řešené hliníkové konstrukce, ať už z výplně polykarbonát nebo sklo. Výhodou hliníkové konstrukce je to, že je prakticky bezúdržbová. Samozřejmě nabízíme i luxusnější varianty s posuvnými bočními stěnami z bezpečnostního skla, v robustním rámu z hliníkové konstrukce v kvalitní práškové úpravě. Tyto zimní zahrady lze vhodně doplnit příslušenstvím ve smyslu osvětlení či svislých rolet, které kromě stínu zajistí i větší soukromí. Jak náročná je montáž zimních zahrad? U levnějších zimních zahrad se jedná o stavebnicový systém, kde si zákazník snadno poradí a smontuje si zimní zahradu sám. U luxusních zimních zahrad, které se vyrábějí přímo na míru, zajišťujeme zaměření přímo na místě u zákazníka přes zhotovení základu až po samotnou odbornou montáž. A na závěr vás, paní Zelená, poprosím o radu, jak bychom zimní zahradu měli vybírat. Radu mám jednoduchou, přejďte se podívat k nám do ukázkových center nedaleko Prahy v obci Tehovec anebo poblíž Hradce Králové v obci Sadová.